Zdravíčko, dámy a pánové. Vítám vás u našeho čtvrtečního streamu. Dneska začínáme trošičku dřív, jelikož tady máme náročnější sestavu. Spoustu RGBček tady za mnou můžete vidět. Mám připravený komponenty. Dobrý, jdeme na to. Já vám ještě můžu ukázat, co přesně konkrétně budeme montovat. Budeme montovat naší CZC sestavu. Plnou RGB. A ještě mimo to ještě tady máme připravenou soutěž o Olafa, kterýho jsme hledali v pondělí, jako easter egg. Jinak je tu někde skovaný easter egg, zase v platformě za mnou, můžete hledat, kdo najde, pecka. Zkoušeli jsme to tady už s chlapama, co jsou tady s náma. No, moc lidí to nenašlo, bylo to docela složitý, těžce skovaný, ale dá se to najít. Můžete hledat, můžete to být. Za mnou, nahoře, dole, anebo úplně někde jinde. Tak. Co tu dneska máme? Na bedně s nápisem Aza je princezna, ne? Dobře, vybalím si desku a koukneme na to. Tohle je problematický, takže vezmu radši nožíkem. Na bedně s nápisem Aza je princezna. Tamhle? Tady? Vidíte to? Chat? Všichni? Jo, oblepím si desku a ukážem si dnešní easter egg. To bylo docela rychlý. Musím příště něco složitějšího zase vymyslet. Jinak, je tu menší upgrade, co jsme tady udělali. Aktuálně jsem osvětlovaný dvěma světlama. Tady nade mnou je jedno a teď jsem přidal nově druhý, se kterým se ještě budu hrát. Není tam úplně rozštelovaný, ještě bych chtěl dát trošičku níž, možná trošku dál. S tím se ještě budu hrát, ale je to zase takový menší posun. Ještě folie, to já tady deska má, ale folie. Čistý, dobrý. Dobrý, tady pryč, tady. Ne, dobrý. Tak, koukněte, jakou máme krásnou desku. Dneska montujeme CZC sestavu. Jedná se o výběr tady od nás z našich specialistů. Není to výběr zákazníka. Najde se nám trošičku. Pravím. Dobrý. Jo, takže dneska je fakt jenom čistě výběr na nás specialistech z CZC. Tak. Desku máme.
nebo ne, PC. Disku máme Asus ROG Strix Z690 a gaming Wi-Fi na DDR4. Procesor, který tam budeme nasazovat, je Intel Core i7 12. generaci, káčkovej. Do toho budeme dávat M2 2TB 980 Pro. Jinak celkový popis máte v komandu, v chatu. Jo, ještě si ukážem ten easter egg dnešní. A caseu, kterou máme, je to Lianli Mini, která bude osazená 3, 2 dole, 1 vzadu, 2 vepředu, to máme 5, nahoře budeme mít taky ventilátory, 2, 9 ventilátorů, počítám správně, že tam půjde. Tyjo. 2 dopředu, 1 vzadu, 3, 5. 9 ventilátorů RGBčkovi. Z toho vlastně dva budou klasický, který půjdou do spod, který by ani nebyly vidět pod tou grafickou kartou. Tak, což si dám chlazič, pasivní. V průběhu dnešního streamu budeme soutěžit o Olafa, kterýho jsme si už představovali v minulých streamech a dneska už přišel ten den, den D. Soutěž bude probíhat tak, že vám řeknu, abyste napsali jedno konkrétní slovo a my náhodně vybereme jednoho výherce. Jak ses dneska vyspal? Parádně. Spal jsem tak možná 5 hodin, ale to už je taková klasika. Jo, veškerý výběr je náhodnej u té soutěže. Pravidla si určujeme my. Musím to říct, je to, aby jsme byli jakoby relativně chráněni v tomhle tom. A výherce bude náhodně vylosován. Tak dáme ramky a koukneme na tu Elizabeth. A pak koukneme ještě na toho Olafa. Ramky máme G-Skilly DDR4 s rychlostí 3600. S RGBčkama samozřejmě. Ne. Dneska žádný tyhle ty slova. Já nevím, jak vám to ukázat takhle. Jo, je to něco z mojí vlastní sbírky. Je to figurka Elizabeth z Bioshock Infinity. Takhle malinká. Ano, moje vlastní sbírka. A ještě kouknu na toho Olafa. Výherce dnešní soutěže, kterou budeme pořádat během streamu, může to být náhodně. Může to být třeba za 10 minut, za hodinu, teď hned to může být. Je to čistě úplně náhodný, kdy se to objeví. Je to Olaf. Nechci ho vybalovat, kdyby to zákazník měl jako sběratelku nebo nějak takovou věc.
Jo, prostě pro výherce tady Olaf dneska. A k tomu samozřejmě samolepky. Jo, už mám domluvený termín, jdu za 14 dnů. Jo, za 14 dnů a 4 dny. No, skoro za 20 dnů. Je to domluvený. To můžeme dát na stranu. Kdy budu mít ty řetězy, budu kompletně vyplňovat těma řetězema tady z bílý místa. Bude to vypadat něco, jako měl Kratos ty jizvy. Tak se budu snažit udělat to podobně, jo, obmotaný řetězy kolem dokola na té ruce a celkově doplnit tu ruku těma prázdnýma místnama. Ano, herní fanoušek, samozřejmě. Bioshock, kompletní Bioshock nohav od zhora až dolů. A tím ještě nekončí. Čím to budeme chladit? Máme tu Lianli vodníka. Perfektní věc. Na tu i7, 12. generace. Super. Ne, to nejsou dočasné kerky. No. Jak se to vedle? Můj tater má u sebe v tetovacím studiu úplně úžasný nástroj na odstraňování tetování. Mají tam na stěně pilu samozřejmě. Velkou takovou tu... Ne, tetování na obličeji fakt neplánuju zatím. Vodní chlazení je 240 dvouventilátor, který půjde na bok Casey. To mě taky napadlo. Schválně, kdybyste si tady udělal nějakou tetovačku, jenom takovou tu z houbiček, z těch jogurtů, jestli byste si toho všimli. To mě zajímalo, říkal jsem si, to je dobrý nápad, jo. Zkusíme je takhle. Tak, ale tady bude problém v tom, že my musíme zvolit správný umístění těch ventilátorů. Protože, jak si můžete všimnout, tak ty ventilátory sami o sobě nemají žádný kabely. Mají čistě jenom tady piny a tady plošky, které slouží jako místo kabelů. Je to čistě jako spoj. Já vám to ukážu. Čistě jenom na takovýhle spoj, je to napájení. Můžete do řady za sebou zapojit, tyjo, teď nevím, jestli bych kecal, ale je to nějakých 6 ventilátorů za sebou v RGBčkách. Udělej z toho easter egg, jo, ale když já vám řeknu, že to mám v plánu, tak pak už to nebude easter egg, budete to vědět a čekat, a to je. Teď mám vymyšlený, na úterý jsem vymyslel úplně neskutečnou věc. Uvidím, jestli to jenom připravím, nebo to budu i kreslit. To jsem si říkal, tyjo. Taková malá nápověda, ano, budu to kreslit. A nebo to vytisknu. A spíš bych to chtěl nakreslit. Jsem zvědavý, jak by to vypadalo. Tak ventilátory natočíme. Takhle, dáme je do spodu. A ano, začali jsme dneska trošku dřív, čeká nás náročná sestava, spoustu ventilátorů, spoustu RGBček, k tomu asi 3 huby tam budou, je. Yeah. Ale nic, co bych nezvládnul. Tohle si můžeme na stranu.
My si připravíme jeden kabel čistě na disky. Tak. Grafickou kartu budeme... Máme tady naši bílou, co to je? Chat, co to je za grafickou kartu? Uhádnete to? Jo, ten počítač bude taková malá disco koule. Grafickou kartu jsme si už, já už jsem si ji připravil. Kdybychom chtěli dělat fotku, tak jsem to tady měl už připravený, všechno vychystaný. Co to je? To je 3080? Bílá Strixová? Nevidím, nevidím. Jako vypadá to jako 3080? Je to 3080 white. Vypadá pěkně, vypadá fakt pěkně. K tomu budeme dávat pásky, který můžete vidět v naší CZC sestavě. Je tady. Tohle jsou ty pásky, které tam teď budu dávat, které teď držím, budou dolů z grafické karty. A samozřejmě napájení na 24 pin bude taky osvětlený. Bude to vypadat fakt neskutečně. Tak a my si dáme pohled. Jo, teď budeme dělat procesor. Připravíme si procesor. Chat, zajímalo by mě, odkud nás teď sledujete. Schválně si z domova, z práce. Tak, tady máme dva, tohle je větší. Zdravím, tematický bude podle počasí. Doma, prázdniny, pracovní čtvrtek. Z domova, ale jako home office. Teo, myslíte si, že by šel dělat jako montáž PC jako home office? Si myslím, že by asi úplně nešlo. Co myslíte, chat? Tohle budeme potřebovat a potřebujeme na stovku. Jo, máme. Smíš komponenty a jedeš. Jinak montáži PC se věnuju přes rok a půl. A za nějaký čas mě tady čekají 2 roky u CZC jako montážní technik. To je slušný, to je slušný. 5 cm sněhu, takže docela tematický počítač tady. Kompletně white PC, ještě s RGBčkama, tak... Když máme ty RGBčka, my jsme si mohli pustit židly, ale nevím, jestli mám nabitou powerbanku. Mohl bych vás dneska navštívit, já dělám montážního technika u Alzy. S tou návštěvou úplně nevím dneska, ale... Tak. Úplně běžně vím, že nás sledují ostatní jako společnosti, jako technici. Kolikrát se tady i to řeknou. Hmm.
Kolik udělám PC za jeden den? Těžko říct. Vemte si, že já dělám obtížnější počítače. Dělám, teď mám na stole třeba Heliose a hned vedle toho mám Torrenta, ještě nepřipravenýho. A ono takový Helios vyjde na nějaký čas. K tomu ještě ten Torrent, kdy musíte kompletně sundat veškerý ventilátory a dávat tam 3 ventilátory vodníka s RGBčkama. To trvá trošičku. Takže nejde to říct přesně, kolik udělám počítačů za den. Fakt je to různý. RTX 4070 než do 3070. Já jsem teď šel do 4070 tejčka, kterou jsme montovali v úterý, už ji mám doma, zapojenou, funkční, kompletní sestavu. Montovanou tady u nás v CZC, tady na streamu. My máme tu někoho, kdo sledoval montáž mé sestavy. Dobře, někdo tu byl, super. Což se vám teda sliboval, že minule jsme měli kompletní sestavu mojí bez RGBček, tak dneska jedno RGBčko tam bylo, dobře, u grafiky. Ale dneska máme full RGB sestavu. Jo, bylo tu kolem 200 lidí, no. Takže asi tu muselo být dost lidí, no. Tady z chatu. Ne, nebudu to říkat. Zda ti ano sledoval a zajímá mě, jestli ti píská grafika. Je na ní dost stížností, že píská. Jelikož jsme to ten počítač měli tady několik hodin a kdyby ta grafika pískala, tak mi to naši technici vrátěj a řeknou, hele, tohle ne. Jo, vemte si, že už stačí, aby tam chrčel lehce ventilátor nebo cokoliv. Může víc vrčet disk u nás tady, když to, se to testuje a probíhají v tom zátěže. Už to nepustíme. To nejde. Nejde, aby vám domů přišel počítač. Třeba chrastil ventilátor nebo něco to. Já nemám šroubek. Takhle to nefunguje. Já fakt nemám šroubek. Kam šel? Ale budu asi potřeba pomoc. Nevadí, dej tam ten šroubek z markeru. Takovýhle šroubek. Fakt ho na sebe nemám. Nevadí, já mám na stole. To já si pro ně pak skočím. Myslím si, že mám přímo i tyhle ty lianly. Že pak mi dáte jenom 3 minutky, já si skočím pro šroubek. Ještě, že je mám. A třeba ho najdu. To je, nevadí. Najdu. Kde jsme skončili? To je pěkná blbost. Já si kupoval o Vánocích PC v CZC a ventilátory chrastí.
když se dostane do otáček. Může to být způsobený přepravou. Máte tu možnost to samozřejmě reklamovat. Ale je to tady skoro obden, se mi to stává, že někomu chrastí ventilátor nebo cokoliv. Vím, že naši kluci mají fakt citlivý ouška na tohle. Že některé věci by neprošly. Myslím si, že se teď koukají, že se mi teď smějou, že říkají. Jo, takže nevím. Zas jeden pohled zákazníka a jeden pohled přímo toho technika. My budeme potřebovat jeden 24 pin, jinak máme bílej zdroj. Máme 850 Strixovej zdroj s bílejma kabelama. Tak, budeme potřebovat jeden, dva kabely napájecí a na procesor budeme potřebovat Strixa. Tohle si to přibalíme a SATy budeme potřebovat, jestli se nepletu, tak tam máme asi tři huby, jeden budeme připravovat čistě na disky a jeden budeme zapojovat tři větve teda. No, jo, máme takhle super. My si připravíme zdroj a potom se vrhneme přímo na přípravu samotný casey. Jinak pokud tady máme technika z Alzy, jaký je to montovat u Alzy? Jenom se ptám tak informativně, zajímá mě to. Vím, že jsme tady měli Haltechnika, taky nám něco pověděl, tak se ptám takhle. Máme ty kabely zdrojový budou schovaný, jo, a potom vám ještě ukážu můj PC setup, mám to vyfocený, ukážu vám to, je to ale bez zapnutého kompu, bez zapnutého kompletního počítače, takže mi nesvítí mikrofon, nesvítí mi myška, nesvítí mi klávesnice. Tak nahoru si dáme CPUčko, jo, ty bílý kabely budou skovaný vzadu, protože my vepředu budeme vytahovat ty RGBčkový pásky. Jste zvědaví, co mám doma? Co máš za periférie? Já to ukážu. Nevím konkrétně ten model toho monitoru, ale ukážu vám to. Yeah. Ne, žádné světýlka. Dneska nesvítí židle, nemám asi nabitou powerbanku. Jak jsem dokázal zamotat tohle. Dobrý. Rozmotáno.
Další nabít. To najdu. No, tak to bude vidět. Takhle mám kompletně setup. Aktuálně CZC stůl, CZC židla, fraktál, můj PC, dva 27-čkový monitory, sluchátka od Corsáru, naší CZC-čkovýho Reapera klávesnici a stejný mikrofon, jako máme tady v práci. Od Fury. A myšku mám Bloody Hand. Jo, Forte, nějak tak se to jmenuje. Jelikož už mám třetí za sebou, úplně stejnou židli, tu ne židli, myšku, tak jsem si řekl, dám si ji do svýho počítače. Tak, teď se můžeme vrhnout. Vemte si, jak jsou dlouhý ty kabely. To je kabel k procesoru. Můžete zapojit pak k sousedům. Ty kabely, typněte si, kolik má ten procesorový kabel, dílku. Vím to, měřili jsme to, máme tady metr. Typněte si. Tři metry, ne, tři metry to nemá. Metr a půl, metr 20, jste blízko. Metr 20 je blízko. Metr. Jo, ten kabel má metr. Metrovej kabel. Kábly jsou přímo dodávaný ke zdroji. Jsou to bílý, je to bílej Strixovej zdroj. Proč tak dlouhý? Vemte si, že tyhle ty zdroje Strixový jsou dělaný na třeba na Heliose. A vemte si ten Helios, že má obrovský. Taky se je samo o sobě obrovská. A ta dílka těch kabelů je tam rozhodující. Takže například k Heliosovi. Kolik měříš? Mám skoro 180 cm. Takže kdyby ty kabely byly dvakrát, takže kdybychom je zapojili jako za sebe, tak jsou větší jak já. Dva. Tady folik už jsem sundával. Tvoje sestava byla lepší než to, co dneska stavíš. Hodně dlouho jsem se cukal, než jsem přistoupil na to, že fakt tohle budu znova stavět na streamu. Tak ale... Co je pro tebe lepší zdroj? Když má napevno 12,5 nebo když je odebrata zbytek kabelů vždy odendovací jako nemodulární a modulární? Pro
pro mě lepší rozhodně i co mám ve svý case je modulární zdroj. Jelikož mín kabelů, můžete si tam zapojit co chcete. Jo, a snadný přístup k tomu. Takhle šáhnete, připojíte. A vypadá to samozřejmě líp. Ale samozřejmě ještě je semi, jasně. Tak tam máte buď procesor 24 pin, u některých, když beru třeba Seasonicy, tak ty jsou fajn. Ten mám třeba v jednom počítači, co jsem tady už montoval jako pro sebe. Od Seasonicu. A budeš někdy streamovat i bez CZC kanálu? Je to možný, stát se to může. Kdo tu byl, tak včera se mohl dozvědět nějaké věci. Rozdíl mezi klasickým chlazením a chlazením vodním. Nevím, třeba nejnovější generaci Intelu, tu vrcholovou řadu, jako je i9 a i7 je těžký uchladit jenom vzduchem. Dá se to, ale složitě, fakt složitě, nevím. Spíš je tam lepší ten vodník. Delší streamy? Ono by to šlo. Udělat delší streamy, ale musel by tu se mnou někdo bejt a začínat dřív se mi úplně nechce. Dřív jsme stavili dva počítače, ale byly to takový rychlejší streamy, že jsme to stavili za hodinku jeden a pak za hodinku další a nebyly to náročnější sestavy, byly to jednodušší sestavy. Tohle beru jako náročnou sestavu. Když si dám do konfigurátoru PC sestavy a budu si tam a naházím, budu mít jistotu, že to pojede. Musíte koukat na určitý věci, taky to může být nekompatibilní s tím, že se vám tam třeba nevejde grafika do té case. Ale to bychom vám samozřejmě dali vědět. Když si tam vyberete, ten konfigurátor je v tomhle tom chytrej, že vám v tom pomáhá. Třeba vyberete si procesor a hned ten konfigurátor vám potom navrhne přímo desku, která už podporuje ten daný procesor. To stejný s ramkama by to mělo být. Takže ano, pomáhá. Ale nezaručuje to kompatibilitu 100%. Například těch rozměrů. Ale to se vám, když tak už potom ozveme my. Paráda. Jedlo dělám v CZC za pár měsíců, to budou 2 roky. Jo, šroubky už jsem vyndoval vlastně. Ale kam jsem dal? Jo, tamhle. Já jsem zvyklý od klasických lianly, kde od těch 11, že máte tady boxík skovaný. Tady zrovna není. Tady je přímo krabička, už palení. Easter egg už jsme našli. Easter egg byla Elizabeth. Ne! Zaměří to?
jak se člověk dostane k takové práci starání PC? Úplně náhodou? Ne, úplně náhodou to jako nebylo, no. Já jsem od jakživa jako tíhnul k CCC a říkal jsem si, když už jsem vyštudovaný ajťák, tak bych mohl jít dělat do oboru. Samozřejmě jsem kouknul na CZC a tam zrovna dvě volné pozice. Tak říkám, zkusím to. Původně jsem měl jít na reklamace, ale bylo mi nabídnuto, že bych mohl montovat počítače. Říkám, počítače, ty už jsem montoval, to by šlo, tam budu mít zkušenosti, všechno, vím o tom něco. Tak říkám, to zkusím. Říkám, OK, šel jsem do toho, takhle to vzniklo. Tak, třeba šroubky a tady máme lianuly na ventilátory. Teď si došroubujeme desku. Ze streama z reklamacího sr... Všechno se dá streamovat v dnešní době, fakt úplně všechno. Tam by to bylo komplikovanější, ale asi by se to taky nějak dalo dělat. Poci, nemáte tu někdo? Někoho, kdo dělá video ohledně montáže PC pro začátečníky? Když budete sledovat tyhle ty streamy a budete fakt chtít, abych popsal kompletně všechno, můžu, vezmu si jednodušší počítač a budem vysvětlovat úplně všechno, ale myslím si, že když někdo bude sledovat třeba 2-3 streamy, tak pochytí, jo. Nic složitýho to není, no dobře, občas je, ale dá se to. Tady. Ne, my jsme se shodli na tom, že montování PC je spíš jako Merkur. A nebo Lego pro dospělí. A ne, Titanic skládat na streamu nebudem. Jinak dneska bude probíhat... Ne, byl to nápad CZC, byl to nápad našeho guru montážního. Jinak během streamu bude soutěž, pravidlo už jsem vysvětloval na začátku, že si určujeme my, ale bude to náhodný výběr. Takže můžete soutěžit, dostanete Olafa, není vidět, nevadí, a samolepky, který podepíšu. Když vám vezmete si to, že byl to nápad našeho guru, našeho šéfa tady, a já jsem byl jenom takovej, že zkusím to, proč ne, když co se může stát. Streamovali jsme z začátku, jenom jsme natáčeli ty videa, nahrávali jsme čistě v obraz, pak jsme se na to koukali. Bez majku, bez ničeho, s obyčejnou kamerou, co jsme tady měli. A pak se to zvrhlo v něco takového, kdy tady máme přes 200 lidí, montujeme úžasný počítače, komentujeme to. A je to paráda. Jo, šroubky máme všude, jo, ještě středovej chybí. Tak a my si teď... Jo, pokecám si. Ze začátku si vemte, že jsem si přišel úplně zvláštně, že si člověk povídá jenom čistě do monitoru.
Jo, lidi můžou vidět i to, že jsem tady skládal svůj počítač a že v tom není rozdíl, jestli skládám pro sebe nebo pro našeho klienta, není v tom rozdíl. Možná u sebe jsem na to tolik nedbal, protože vím, že si to můžu kdykoliv doma předělat, jak já budu chtít. Ale u těch klientů si fakt dávám záležet. Že víc jsem pečlivej, třeba u těchto těch kompů, než u svýho. Tak, co my budeme potřebovat? My budeme zapojovat disk. Já nevím kam. Kam zapojujeme disk? Jo, disk bude sem. Dobrý. O, a hlavně se člověk tu práci snaží dělat na 110%. Ahoj, prodává CZC nějaký materiál na prachové filtry? To nevím, to byste se museli kouknout na naše CZC stránky. Opravdu nevím, co máme všechno v sortimentu. V sestavě budou dva dole, dva vepředu, jeden vzadu, dva nahoře a dva uprostřed. Takže 2, 4, 5, 9 ventilátorů. Z toho 7 bude RGBčkových. O chod montáže se podílí nějakých 20 lidí. A máme jednu hlavní centrálu Příbrami. Jinak pokud nás sledují zaměstnanci CZC, tak zdravím. Vím, že nás tady sleduje dost lidí. Už mě samotného to překvapilo. Máme jeden. Čeho větší počet objednávky narůstají? Jde to nějak sledovat? Co konkrétně sledovat? To nevím, jestli kouká přímo ředitel, ale vím, že můj šéf a tady od nás lidi mě kontrolují. A že náš šéf to poslouchá, že super. Ale to je zas hezký. Znamená si, že pro mě je to dobrý, že někdo na to kouká a dá mi na to zpětnou vazbu. Což je úplně parádní. Kdo tohle udělá, sakra? Já to neberu špatně, beru to jako úplně úžasnou věc. Nedá donate. Donate tlačítko máme. Donate tlačítko. Mohli ti nechat aspoň poslat kafe, ne? Donate tlačítko máme vyplý, protože k čemu? Vemte si k čemu. Já jsem v práci, ukazuju vám svoji práci. Normálně bych teď seděl za stolem a dělal úplně to stejný. Ale já teď to můžu dělat tady pro vás. Kafe jsem měl, než jsem začal streamovat. Bude drinking stream jako s alkoholem? Je to myšlení s alkoholem?
stavíme PC totálně na šrot. Jelikož nepiju alkohol, abstinuju, tak asi ne. A teď chat, cože? Jinak máme tady zase úplně úžasně zajímavou otázku. Co se chystáte hrát o víkendu? Ani takovýmhle věcem neholdu, bohužel. Zdravíčko Hunter. V práci se samozřejmě nepije. Jinak počítač šlape úplně perfektně. Jsem s tím naprosto spokojený s výběrem. Pecka. Jenom mě překvapila ta velikost těch monitorů. Jak by jsou zahlí. Wow. Dneska budu akorát dostahovávat softwary. Co máš za monitor? Nevím, teď konkrétně ten monitor. Ale pitný režim dodržovat musíš. OK, dobře chat, jdu si pro vodu. Tak, co ty hry, chat? Co budete hrát o víkendu? To není jako pro zákazníka, ale je to CZC sestava. Kotko, jasný, CSko. Já uvidím, jak se k tomu dostanu. Mě furt čekají jako softwary stáhnou. Různý věci, nemám nic staženýho. Jestli budu dělat i akustiku, plánuju. Já plánuju do budoucna dělat kompletně studio na tohle, že tam budu mít počítač, kompletně udělanou jako akustiku a takovou jako pracovnu si to udělám. Ale to plánuju do budoucna, to teď je to improvizovaně, co tam všechno teď mám, a do budoucna se budu přesouvat úplně do jiné místnosti. Ten počítač je CZC sestava, kterou jsme kvůli vysoké poptávce udělali ještě jednou tenhle ten limitovaný kousek. Takže Stream Studio, jo. Budeš pod metlou? Vemte si, že to neplánuju jako dělat úplně jako profesionálně, že to budu dělat čistě pro zábavu. Že mám zkušenosti se střihem, s natáčením a s tímhletím. Já jsem dělal 2 roky lektora. Já jsem doslova učil, jak natáčet na YouTube a dělat střih a všechno. 2 roky jsem takhle pracoval. Takže s tímhletím jako zkušenosti mám a uvidím, co se z toho vyklube. Já teď ze začátku, jelikož nemám ještě udělanou optiku, jedu přes Wi-Finu, tak pojedu zatím jenom na YouTube, se budu snažit natáčet. Protože si samozřejmě chci vyzkoušet, a jaký je to komunikovat. Já nevím, pro mě tady, dobrý, interakuju s chatem,
tak tady jako v pohodě, ale tam člověk fakt bude muset povídat jenom do prázdna. Sám se sebou. Prostě do toho videa pro lidi, kteří se na to pak kouknou z videa. Taky, ale když můžu mít v optiku, stačí jenom provrtat prostě dvě a budu mít hotovo, že jo, tak nemusím to teď jako řešit. Ale láká mě vyzkoušet si ten YouTube, no. Tak. Časově, no. A když dostanete nějaké PC, co jste postavili na přepastování, alebo GPU? Alebo čo myslíte, jako často to... Jak často přepastovat procesor? Jak u čeho? Jednou za rok stačí asi, bude bohatě. Čistit od prachu doporučuji častěji. To jako... To jo. Ale úplně jako třeba každý měsíc přepastovat procesor? Asi ne, to není třeba. Tak, teď si dáme jeden dozadu, dva dopředu a vodníka máme připravenýho. 6 let jsem nepastoval. Byla tam vůbec pasta, nebo tam byla jenom taková tvrdá jako vrstvička? Pokud držej teploty, tak... Schválně, máme tady někoho, kdo čistil počítač od prachu během měsíce zpátky. Teď jako od dneška, měsíc zpátky, kdo si čistil počítač od prachu? Schválně. Já ano. Každý měsíc. 2 roky jsem nečistil. O víkendu, paráda. Kosmos. To je jedno, prostě čistě jako vyčistit počítač. Třeba vzduchem, kompresorem nebo i štětečkem. Vysavač ne. Vysavač nechci slyšet, že to děláte vysavačem. Jak se čistí notebook? Já když jsem čistil svůj notebook, co jsem tam dělal ramky, tak jsem ho vydal a vyčistil jsem kompletně ten ventilátor a pak jsem koukal ještě, celý jsem to jako projel. Stačí přilepit prčko. Tak, dám si ty ventilátory. Dozadu nám půjde jeden. Dole nemáme RGBčka, ty budou nasávat nahoru. Vzadu si dáme jeden ventilátor, ten bude nasávat ven a tady dopředu a vodník bude nasávat ven. Čistí se to samo. Tak. Tady. Jo, ventilátory jsou takhle zacvakávací. Na zacvakávačku.
Noctua v pohodě. Jo, Noctua je skvělý chladič. Jo, ale už... Ne všechno dokáže uchladit, jo, z těch nových jako tří. A vlajkových lodí samozřejmě. Jo, nejsou k tomu bílí? A jo, cesta. Nejsou k tomu bílí šrubky? Ne. Škoda, myslel jsem, že kdyby k tomu byly bílí šrubky, takže by byly lepší bílí, ale nejsou. Jo, to Intel vlastně teď drží vyšší teploty. To je pravda. Tekutý dusík. Větší elektrárny. Jo, to už Linus to zkoušel, ne? Linus zkoušel dělat to... propanem mám za to. Nevím, jestli to někdo viděl nebo sledoval. A vyšší kvalitu. Vlastně i 9 od základu je úplně extrémně výkonná. Ale ty teploty jsou taky jako vyšší na tyhle ty poměry. Tady budeme dávat vodní pumpa, jestli je slyšet, řekl bych, že vůbec. Občas můžou být slyšet bublinky, když je to třeba další dobu vyplý. Nebo při prvním spuštění, tak tady u nás jako ty bublinky jsou slyšet, že tam jako něco je, ale v pohodě. Jediný, co tam pak může dělat jako hluk převážně, tak je tyjo, jak to říct, ty ventilátory asi, no, ty ventilátory. Tak a tady to budeme tahnout držkem. Lepší kom. Tak, potřebuji šroubováček. Nevím, kam jsem ho dal. Jo, tady. Tohle máme a tady si dáme. Budu asi potřeba ale menší šroubováček. Bude. Bude hůř. Já teď, co dělám, instaluju vepředu ty ventilátory. Mám to po kujážu, mě by se to blbě dělalo, mám to kameru nastavenou tam. A ještě nemám tady vzadu, ale to se nějak jako vymyslí. Ještě do budoucna se dá se něco takového vymyslet. Zatím si furt hrajem s nastavením světel. Vepředu kamerou. Čas nás začíná lehce tlačit. Což nevadí. Ještě je času dost. Do tří máme času, úplně abaděj. Tam je problém v tom, že tam je fakt hodně ventilátorů. Doslova. 9 ventilátorů. Z toho několik RGBčkových. A ještě vodník.
Náročná sestava, no. Nerad. Nerad skládám něco takového na streamu, protože to je nadlouho. Pak se nemusí něco pustit. Jo, to jsem slyšel, no, že kastovodníci jsou jako zábavný. Takový Merkur pro dospělý. Je vůbec potřeba tolik ventilátorů? Ten napočítač je spíš dělaný na to, aby to bylo designový. Můžeme dát vodníka teď. Jestli je potřeba tolik ventilátorů, za mě ne. Já bych řekl, že podle mýho názoru ne. Protože já mám tři vepředu, jeden vzadu, ty jsou na vejfuk. Ne, tři vepředu jsou na nasávání, jeden vzadu na vejfuk a tři odvodníka na výfuk. Ale mám samozřejmě takovouhle kejsu. Jo, chci tam dát 9 ventilátorů. Ne. To je zakázaný slovo. Zakazuju ho. Jo. Říkej to. Už to svítí. Ne. Doufám, že to bude svítit. Už teď z toho mám trošku nervy. Kdyby to bylo to? Já jsem dělal jenom asi 4 ty kompy. On jich dělal asi 9 nebo kolik. Dělal fakt úplně všechny. Jsou tam dva druhy. Máš tam jeden na pumpu, na ty ventilátory a pumpu, a pak máš jeden jenom na ty pásky. Možná, že tam byly 3 ty huby, ne? No. Já nevím. Já jako zapojím to nějak, ale... Tady budu mít 1, 2, 3, 4, 5 kabelů na, jenom na barvy. Do těch kabelů. Přijde to. Uděláme soutěž. Chceme jenom kouřit? Chceme jenom kouřit? Takže za chvilku to budou. To je dobře, dobře. No, dobrý, dobrý. Šukli ty soutěži, no. A čet, soutěž, soutěž. Šéf se mnou přišel pobavit. Ano, bude soutěž. Jo, sranda to bude. Fakt, tohle bude sranda. Soutěž bude o Olafa. Ještě budu vysvětlovat ty pravidla. Ještě jednou je pak řeknu. To se bude stačit napsat do chatu jedno slovo. My si to podle... Tyjo, teď myslím, že to je... v Twitchi přímo. Že se tam nastaví výběr. Jo, jedno slovo do chatu, napíšete. My to vybereme. Vybereme všechny ty lidi, co to napsali. Potom dáme random výběr. A vylosuje to jednoho. Jedno slovo to bude. By se nám to líbí jako dělalo, kdyby se tam jako brali jsme všechny. Tak to ne, to by pak někdo byl tu byl.
O co se bude hrát? Tematicky. Jo, budou točky. Jo, budou točky. Ale jenom pro lidi, co sledujou. A budou soutěžit. Free točky. Free točky a do budoucna uděláme top dono balíček. To je samozřejmě vtip. Gamba to bude. Free točky. Wow. On má na sobě sněhový vločky. Cože? Nemyslíte vidět. Má na tělíčku sněhový vločky. Cože? Tak. Já vám to ukážu. Aniž by se zapínali. Oh. Měl jsem Xbox 360, ale od tý jako pak jenom počítače. Konzolím úplně neholduju. Já si teď připravím vzadu panel. Konzole všechno. Nenakupoval. Pipo, hej. Jo, dneska je to takový, že spíš víc se budu hrabat v té kabeláži, než abych se věnoval chatu a povídal si, jo, je to takový, že hodně toho tady dneska. A hlavně ještě to stihnout, co jsme začali o půl hodiny dřív, že jsem si říkal, ty jo, jestli to vůbec stihnu, možná budu rád, že to jenom zapnu. Jo, fakt je to nádlouho. Dodo sem, to nemá reset, nemáme reset, nevadí, musel jsem se ale ujistit. Jo, my bychom mohli udělat něco special. My bychom mohli... My bychom mohli udělat něco úplně speciálního pro výherce. Na ty samolepky něco napsat nebo něco to. Něco, inside info, který bude vědět jenom on a nikdo jiný. Jo, teď nedávno jsme tady měli fakt 14 dnů v kuse. Dva týdny doslova jsme skládali jenom počítače pro klienty, kteří si to napsali, že to chtějí mít na streamu. Myslím si, abych tam mohl napsat... Bude podepsaný ten papír. A něco special. Chat, vymyslete něco special. Co by mělo být na tom papíře, co bude mít jenom jeden člověk, ten, který vyhraje Olafa, tady. Jako něco mě napadlo. Slovojko.
jako napadá mě jedna věc, ale úplně to sem jako míchat nechce. Zase chci mít jako úplně oddělenou. Taky si stavím doma, jen ta kabeláš. Kabeláše, vo zvyku. Čet, vymyslete něco, co uděláme na ten papír, úplně speciálního, co bude mít jenom jeden člověk. Já mám nápad, ale že bych tam chtěl psát jako... Nakreslí tam obrázek. Nevím, jestli bych to v práci stihl, jako nakreslí tam obrázek. Aby se mohli dát, kdyby někdo chtěl takhle jako udělat soutěž. Moje něco, co jsem nakreslil, tak to můžem taky udělat. To je zajímavé. Můžu mu tam poslat to. To necháme to. Za 20k to moc neposlíš. Jo. Já jsem dokázal počítač postavit za 20 tisíc. Úplně v pohodě. Dva dokonce. A že by to bylo nějak náročný. Ne. Dobrý, ale nebude tam grafika. Když to bude počítač za 20 tisíc. Bude tam pěkný procesor. Máš možnost ovlivnit komponenty do sestavy, kterou by CZC pak prodávalo? Ne, já osobně. Když se tak vezme, tak ne. Můžu navrhnout, jo, ale myslím si, že asi by to neprošlo. Že to zase závisí na někom jiném. Jinak přišla nám tu byty. Nějaký byt přišel. CZ Jindra 9. Jeden byt, nebo co to je. Děkujeme. Jo, jako udělat custom caseu, já jsem nad tím přemýšlel. Já doma už mám černou caseu, ale ono je těžký vymyslet jako celkovej návrh na tu celou caseu. Mám to tam moc místa, fakt jako hrozně moc věcí. Předek kompletně udělat, zadek, vnitřek, vršek a zadní část. Spodek tam asi jako nic být nemusí, tam může být nějaký jako easter egg malej. Odkaz třeba na Instagram nebo něco. A taky mě to napadlo, proto mám doma tu caseu. Ale že bych se k tomu dostal úplně a strávil několik dní na tom. Ale mám tam tu caseu na tohle. No, vodko stačí i topinkovač. Jo, jak tam mám dostat ty ventilátory? Už vím. Tam jde o to, že já je tam nedostanu, protože tady vepředu už jsou ty ventilátory chycený. Teď se nám tady chat bude hádat. Jak jsi se naučil montovat PC? Já jsem se naučil montovat PC už tím, že jsem experimentoval, když jsem byl jako menší. A samozřejmě potom na střední škole. Vytažené ty kabely, teď přichytit vodníka.
Jo, na střední škole to bylo zajímavé, co jsme tam taky jako občas prováděli za experimenty. Bych spíš řekl, jakože spíš experimenty provádíme tady, že zkoušíme různé věci, když sem někdo přinese starý počítač, tak si s tím občas hrajeme, zkoušíme, co se dá, co ne. Třeba jsme zkoušeli udělat to, podtaktovat tak moc procesor, že tady kolega přines svůj vlastní procesor. Tak jsme zkusili, co to vydrží a doslova jsme na tom udělali rosu, námrazu. Jo, měli jsme nějaký odváděč, nevím, co se to, jak se to jmenuje, ale odvádělo to teplotu. Jo, taková destička, z jedné strany se musela chladit a z druhé odváděla. Takový složitý. Ale udělali jsme doslova na tom procesoru rosu. Jo. Ten procesor samotný měl nějakou minusovou teplotu. Se na té střední učili, no. To nemůžu říct. Já jsem si v zadní v lavici jako kreslil, to bylo tak jako nejvíc, co jsem se jako tam dělal za ten den. Ale jako měl jsem známky dobrý, to se musí nechat. Z jedné strany odvádí a z druhé to musí chladit. Se ten tady stíče, nevím, co to bylo. Jo, vlastně jsem byl převážně, jsem se naučil na střední škole kreslit. Já vám můžu něco ukázat, když jsme tady měli. Přesl jsem sem obrázky, co jsem kreslil, co jsem měl takový ty perličky. Já mám Instagramový účet, ale ten tady nebudu zveřejňovat, to ne. Každopádně si něco mám. Jo, takže jako člověk v těchto těch věcech má nějakou zkušenost už. Máme tady někoho, kdo taky kreslí. Mě zajímalo, máme tady spoustu oborů. Spoustu lidí z různých oborů, co nás sledují. Tak jestli tady je někdo, kdo se věnuje třeba umění, třeba kreslení, to kreslení mě zajímá jako extra. Ale tak dobře. Já třeba neumím vůbec barvičky. A, op, a musím si dojít pro ten šroubek jeden. Takže moment. Mám šroubek.
Komu ten komp dáš? Olafa dneska rozdám. Již za moment. Ale neví kdy. Tady. Dneska budem soutěžit o Olafa a o samolepky. A proto jenom, jak mám něco vymyšlenýho, co se na ten papír napíše, ale nevím, jestli to chci úplně dávat tady veřejně všem. Že to bude zastřela něco soukromýho. Co bude mít jenom ten zákazník nebo ten chatter. Klepu do mikrofonu, je to slyšet. Tak, tady máme všechno a už jenom teď si můžem dát no. Jo. Yes. Chat. Je tu chat? Jedničky do chatu, jestli tu jste? Potřebuji to vědět. Něco se chystá. Jedničky, super. 3? Jo, připrav si to. Já se otevřu Teamsy. Máme tu někoho, kdo by chtěl Olafa a samolepky s překvapením. Speciální překvapení, který bude vidět jenom čistě ten, kdo to vyhraje. Bereme všechno, OK. To je taková ta tajná věc, kterou ten jeden zákazník, ten jeden chatter dostane, je soukromý Instagram, na který budu zveřejňovat další věci ohledně mojí soukromé tvorby, kterou tady nechci zmiňovat, protože chci zaujmout jiný publikum, takže tam dostane jako privátní přístup k tomu. Já chci nálepky. Jo, to bude takový bonus pro toho, kde to je všechno na začátku, tyhle ty věci, ale bude mít speciální možnost být u začátku toho. Jo, já nemám Teamsy otevřený. Tak, soutěž bude spočívat v tom, že napíšete do chatu jedno slovo konkrétní, který vám tady napíšu. A vybere se čistě náhodně. Jo, bude to jenom z toho, že vy to napíšete do chatu a my to náhodně potom vylosujeme jednoho chatera, který vyhraje samolepky a Olafa. A se samolepkama dostane i speciální takovej
bonus. A to speciální slovo je a všechno, veškeré ty věci jsou jako v naší režii, ohledně té soutěže. Jste připravený? Chat. Tak, máte tam slovíčko a můžeme soutěžit. Tak. Soutěžíme o Olafa. Dej tomu třeba minutku, dvě. Olaf a samolepky s překvapením. Ještě, chat můžete, ještě. Soutěž. Jako Olaf je pěkný, já bych ho chtěl taky, ale dám ho vám, tady do chatu. Asi stačí. OK, nechám to, ještě chvilku. Soutěž o Olafa, samolepky a přístup na privátní Instagram, kde budu zveřejňovat svoji tvorbu soukromou, kterou nechci míchat jako sem do tohohle. Budete, ten chatter bude úplně u začátku možná něčeho velkýho. Stopujeme. Jdeme na to. Kdo to vyhraje? OK. Je to, vyskočilo to? Jo, je to tam. Napiš, prosím tě, do chatu, jestli to chceš, do soukromího. A jestli chceš i samolepky a tohle. Já tak do normálního. Výherce je Tazi. Jasně, chci, děkuju. Jo, jestli můžu poprosit, do soukromí zprávy napsat údaje, e-mail, jméno a tyhle ty věci. Zapomněl jsem na něco ještě? Asi ne. Jo, prostě, aby jsme se mohli jako nějakým způsobem komunikovat a dodat potom Olafa a samolepky s překvapením. No jasný, budeme odesílat příští týden náš. Ne, soukromí údaje jako PIN karty a tohle, to ne. Čistě jenom ty kontaktní údaje. Gratuluji. Co já tady, já si můžu uklidit tohle to potom, tady si teď můžem dát, co tam máme, huby, jak říkám, výběr byl úplně náhodný. Vůbec, já jsem to nelosoval. Losoval to bot, ne já. Takže
Ale tak bude další. Bude další. Bude další soutěž časem. Tak. USBčka. Já si teď stáhnu jeden ten fan. Tak. Čas máme, kamera nám problikla. Čas máme dobrý, máme ještě 50 minut. To bychom relativně mohli stihnout. Dovolil vám metla točky. Vlastně náš guru je něco takovýho tady. Ano, dovolil, ten nám i přines právě věci na točky. Elizabeth z mojí vlastní sbírky. Dnešní easter egg byla Elizabeth v Bioshocku. Guru Jára. Spousta lidí v chatu si asi říká, proč Elizabeth? Chat, víte proč Elizabeth? Z Bioshocku? Sválně. Nechte nový chattery. Nechte nový chattery, ať typnou. Sválně. Je to takový dlouhý omílený téma. Nikdo z nových chatterů neví? Proč? Co já? Ano, souvisí to s tetováním samozřejmě. Tak. My si teď dáme vodníka a zkusím tam narvat zdroj. Nějakým způsobem ho tam zkusím vpasovat. A zapojíme si základ. Pak vyzkoušíme ty huby, jak pak si vyzkoušíme ty barvičky, jestli fakt nám všechno funguje. Vytáčím vodníka. To bylo správně. A pastu máme dobrý. Vy nevidíte, jakou jsem udělal hadíka na tom. Nevadí. Tam jsme měli, jo. Abych ho přidělal, tak musím odmontovat základní desku. Co? Endorfy? Endorfy Feru? Počkejte. Moment. Jenom tam dám ten chladič. Šroubky. Nemám šroubky. Přesunu chladič. Jako už to začíná vypadat luxusy. Jak jsi se dostal CZC? Spíš jakože dlouholetá jako zkušenost s CZCčkem, že jsem preferoval vždycky jenom CZCčko. Nikdy konkurenci, nikdy. I mám doma tričko CZC Geek. Jsem dostal k narozeninám, ty obám za to, když jsem byl malej ještě škvor. Triko CZC Geek. Kdo může říct, že tohle to má, aniž by pracoval předtím v CZC? Když to bylo dostupné za body, tyhle ty věci, tyhle ty trička a tohle to.
No, bude to za chvilku vidět zepředu. Můžu vám to ukázat. Teď mě nedostřuje kamera. Ještě otočím. Leonley, nápis, logo. A co bude soutěž příště, když si něco vyberete v chatu na naší CC stránkách, tak nad tím zapřemýšlím. Zkuste to, když to nebude úplně počítač, bude to třeba nějaký herní předmět nebo něco takového. Tak jo, jasně, to by šlo. Zkuste, koukněte, co by se vám jako líbilo. A samozřejmě nebude to stát úplně neskutečný peníze. Já bych rád herní podložku. Ale jakou? Ukažte mi, co by se vám líbilo do další soutěže. Soutěžili jsme už o hromadu věcí. Jo, měli jsme tady klávesnice nový. O toho Reapera jsme soutěžili o Vánocích. Měli jsme tady sluchátka, naše CZCčkový. Měli jsme tady myš. Výherci, máme tady někoho, kdo už vyhrál něco? Co se nám tu poslalo? Třeba herní židly. Tohle? Tohle spíš je jako designový PC. Čas máme dobrý ještě. Tak, já si skočím na záchod, takže teď vám to otočím a můžete se kochat, jak je to krásný. Ukažte. Tornádo. Ukažte, co posíláte. Tuhle herní klávesnici. Myšku. OK. Zapřemýšlím nad těma věcma. A mi se třeba líbila ta zástěra, a tu si asi nechám. Budeme ní streamovat. No tu dům zástěru myslím, že by se mi přišlo a prostě... Může ji někdo najít na těch CZCčkových stránkách? Jop. Tak, teď si dáme zdroj. Jo, ještě si vytáhneme jeden ten kabel, co tady máme. Ze spoda. Voucher na...
to? Jo, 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 tu jsem myslel. Přesně tuhle jsem myslel. Vemte si. Že bych přišel. Takhle bych přišel. Zlastě na dům. Čet růžový sluchátka jsou jako dobře, beru, líbí se vám to. A já bych radši jako dům zástěru, než růžový sluchátka. Osobní preference. Tak. Dáme ten zdroj. Pak se budeme prát. Ne, sluchátka fakt nebyly top nápad. To si nemyslím. Jsem na něj. Ne. Jestli s tím nepřestanete, s tímhle tím jedním konkrétním slovem, tak ho zablokuju v chatu. Ale nejhorší je na tom, že už začali i tady v práci s tím. A já, že... Tak, já potřebuji šroubky, stroj. Tak, šroubovák mám, dobrý. Jo, teď budeme zapojovat ty metrový kabely. Vykuker Bioshock Infinity Elizabeth. Jo, to je ta figurka, co mám tady. To je ta figurka Elizabeth, kterou mám tamhle vzadu. Olafa vyhrál. Já už nevím to jméno, na to. Tazis vyhrál Olafa, mám za to, že to bylo. A ona bude další soutěž. Ono bude další soutěž, jako to bych se nebál, ale dejte tomu čas. Jako Elizabeth, že byste chtěli. Zaměří to? Ne, asi ne. Nevadí. Dáme tady. Jinak do příští easter egg. Takhle jsem propásil. Kdo je ten pán v televizi? V televizi? Monterky. Jako monterky, že bych tady měl mít. Proč monterky? Mám návrh udělat soutěž o iPhone. To si myslím, že by asi neprošlo. Zrovna iPhone. A co když tady máme někoho, kdo preferuje spíš Android? No. Tam by se zase každý nechtěl zúčastnit třeba. Že někdo nechce iPhone. Co pak? Kdo hraje toho pána ve vašich reklamách? Když mi pošlete tu reklamu, tak se kouknu, ale nevím, co tam je za...
Možná vím, co myslíte za reklamu. Teda doufám, že nemyslíte určitýho pána. Už se to začíná hromadit. Všechno se tu začíná hromadit. Já si teď můžu relativně dozapojit pásky. Tak pásky. Tady si to trošku uklidně. Ale zase abyste to viděli. Jo, kouknu. Jo, máme blokovaný příkazy, jenom CCčka povolený. Jo, tenhle pán. Chápu. Co proti pánovi máte? Konkrétně, nebudu zmiňovat úplně jméno, nevím, jestli to to. Co proti pánovi máte? Mně to přijde jako v pohodě reklama. Nic hroznýho. Tak, tady si dáme 24 pin. A ten potáhnem. Aspoň tady mám čas, aspoň můžete říct, jestli to takhle vypadá dobře, nebo jestli to mám ještě upravit. Co? Jak to vypadá, chat? Dobrý takhle, nebo ještě to mám dát víc? Tohle to je. Níž to nedám. A víš taky ne. A zase snažím vytáhnout co největší největší kus té pásky. Všechno jsou v titlu, ty příkazy. Jak PC, tak cena. Nech to tak. Takhle je to dobrý. Je to co nejvíc vytáhlý. A tady si dáme grafiku. A grafiku povedem, bokem mám za to, ukažte. Jo. OK, tudy a do boku, OK. To zní dobře. Ale to bychom první museli mít zaplou grafickou kartu tam. Au. Co cable management, je to na pohodu, přemýšlím, že si potěším. Tyjo, tato malá kejsa, když tam budete mít fakt těch 9 ventilátorů, tak ta kabeláž bude... Nevím, spíš bych šel do té větší, bude se tam líp dělat ta kabeláž. Na streamu jsme ji tady dělali o Vánocích, bude to na YouTube. O Vánocích jsme tady, ale je to nekomentovaný záznam. Balšok už jsme našli. Jakou tu figurku. Mám ji tady. Elizabeth. Easter eggy většinou hledáme na začátku streamu.
kde je to takový, že na rozjezd, lidi se řeknou, tyjo, kde to je, a byla skovaná tamhle do. Tady byla. Tak, grafiku. Čet, máme půl hodiny. Jo. Já jsem pro kompa na zemi, rozhodně nemám ve svém počítači, který jsme montovali v úterý, ani jedno RGBčko, krom grafický karty. No. Ten detail. Takže za mě komprači na zemi. Ale doufám, že když si někdo koupí takovýhle počítač, takže ho bude mít na stole a bude se na něj koukat jak, a říkat si, ten technik v CZC, ten to udělal dobře. Tak, či kontrolu. U těch desek se mi občas stane, že když tam docvaknete grafiku, takže se, jak je tady ten zámeček, jo, jenom na tlačítko, že se nedocvakne celý ten zámeček, tak je lepší to zkontrolovat tím, že vezmete šroubováček a takhle lehce zkusíte přizvednout ten. Bacha na to, když to někdo bude dělat doma, může se to stát a nemusí. Jestli to teď jeden ten konkrétní případ stav. Ale jakož si to kontroluju, tak... Tak jsem to předpokládal, no, že to musím zkontrolovat. Po dopravě často překontroluji. Ne po dopravě, to je po nasazení té grafiky. A i kdybyste to dělali doma, třeba z jiný jako společnosti, tak i tak překontrolovat. Já si na to dávám bacha, ale nemusí si na to všichni technici dát bacha. Tak, teď si dáme ten pásek. Kolik máme lidí? Schválně se kouknu, vůbec to nesleduju. 185, to je dobrý. To je fakt pěkný. 184, dobrý. Co dobrý, to je skvělý. To nevím, proč stojí ta cenová kategorie nastavená takhle. To bych kecal. Ty bys asi viděl, kam to montuješ, Tyjo, jak to tam dá? Chat, problematika teď je v tom, že já nemůžu tady. Můžu. Kecám asi, zkusím to. Jo, musím kouknout na stránky, jak jsme to tahli. No spodem, mám to dobře. Tak co je, proč to tam nedám? Jo, já vám dám kameru. Spodem, jasný, chápu. Jo, radši bych dělal custom než tohle. To jsem ještě neviděl.
těžký. Už jsem úplně zapomněl, jak celý to je těžký prostě. Taky se, jak je tam i grafika. Snažím vytáhnout ten kabel. Popíšiš odkaz plus na PC. Je tam v chatu, je tam command. Jak to udělám. Takhle si budem dám gumičku. Přímo na stránkách, jako odkaz na tu samotnou caseu. OK. Pošlu. Tady je odkaz na tu samotnou tu caseu, co máme na stránkách. Přímo na tu sestavu. Tak já si musím kouknout, jak vypadá ten kabel tady. No, mám to stejně jako tady, takže dobrý. Tak, teď si to připojím. Čet, ale já nevím, jestli to stihne, máme poslední 20 minut. A já budu rád, že to zapojím a potestuju. Tak, zapojený. Co dál, co máme tady? Metrový kabelik procesoru. Ty mám nejradši. Čet! Abyste viděli, jak je dlouhá moje ruka. Takhle. A takhle. Tady mám ruku. A ty kabely jsou takhle dlouhý. Ne, v obráceně nej, takhle je schválně. Je to podle toho, co jsem poslal na do chatu. Tady mám teda CPUčko, to si zapojím nahoru. Tady si můžu zapojit. Chat, já fakt nevím, jestli to stíhnem dneska. Když tak se to nějak udělá. Já to udělám příště a ukážu vám to, když tak v úterý. Protože v úterý budeme streamovat, teď bude pauza. Bude státní svátek. Potom víkend. A v úterý ve 13.00 se uvidíme zase tady na Twitchi. Ale ještě montujeme, neodcházet. Tady je kabel vytáhlej. Tady jsou barvičky. Jo, metr.
pondělí je taky svátek. Co jsem řekl? Furt řekl jsem v pondělí? Myslel jsem v úterý. V úterý ve 13.00 na Twitchi. CZCTV. Jo, dobrý, řekl jsem, který. Dvě grafiky. Teď jsem dělal pěti montáž, kde byly dvě grafické karty v jednom počítači. Pětkrát. Dobře, byly to kvatra, musí se to nechat, ale ty grafické karty, co jsem tam dělal, odpovídaly 2060, že jo. A to je jenom tak jako zajímavost, že ještě se to furt dá jako najít. Je, tady bude kabelu. Jo, myslím si, že ne, že už to tam nepodporuju. Tak, teď si zapojíme CPUčka. Přijde experimentování s barvičkama. Poslední kabel. Tu točící podložku na tenhle počítač je moc malá. Mám jí tu? Já si ji dělám nerad. Mě ta točící podložka je spíš jako ke škodě, než aby byla... A taky nejsem úplně z cukru, abych prostě tu ten počítač nevzal a neotočil. Tak, teď přijde experimentování se světýlkama, jestli vůbec fungujou. Tak, tady... Tak, ale si potřebujeme ještě vytáhnout tenhle kabel. Nic, myslím si, že dneska, teď si to pustíme, zkusím to dozapojit, pustíme si to, ale už to nestihneme dneska. Ta kabeláž ještě, ty huby, nestihli bychom to, takže
Já to udělám. Mimo? Příště, do příště, v úterý, si to pustíme, kompletně vám ukážu kabeláž a podíváme se na to, jak jsem to vůbec domontoval. A dneska si to aspoň pustíme. Jak říkám, tlačí nás čas. Máme poslední čtvrt hodinku, co se tak jako dá, aby to pak nebylo úplně hektický. Ale ještě si užívejte báječný stream. Čet, hydratujte se. Tak jo. Jo, CPUčko nemám zapojený. Streamujem už přes 6 měsíců, jo. Tak. Jo, vypadá to cool. Minulej stream jsme tady montovali můj počítač na streamu, protože mě chat donutil si taky nechat postavit počítač tady u nás v CZC. Si to tu předpřipravím, abych mohl zkusit ty kabely. Ta kabeláž? Příště, příští stream. Si to ukážem, jak to zapnu, ukážu vám kompletní kabeláž, popíšu vám všechny ty detaily. Teď mě nezaměřuje kamera, já chci, aby mě zaměřovala kamera. Jo, příště dneska si to aspoň pustíme, vyzkoušíme, jestli to všechno jede. Jestli je tam něco špatně, nebo jestli je to všechno úplně v pohodě. Můžu ukázat... To studio, který nám tady někdo poslal. Cože? Jo, doufám, že není timeout. Potřebuju souhlas toho člověka, co to poslal. Ale... pěkný. Jo, ten monitor nahoře, nebo tu vůbec si to vůbec je monitor. Cože? Dávám like. Já to ukážu stejně, když už se to posadne do chatu. Ale tak... Lian Likisa vidím, 11. Paráda. Dva stoly. Obří monitory. Je, co bych chtěl. Mikrofon. Fakt pěkný, tohle je pěkný. Pecka. Jo, lidi nám tady posílají spoustu věcí. Ty monitory musí být skvělý. Ty musí být skvělý, ale roztáhlý. Hrozně moc. Tak, já si tady... Máme zapojený, máme tu skoro dotaženou kabeláž, jenom jako zdroj. Ještě ty huby a budeme mít jako relativně hotovo. Mm.
koukám palitku. Deep cool vodník. Moc pěkný. Moc pěkný, fakt jako. Tak, my to jdeme skoro dodělat. Deep cool je dobrý. Tak. Vodník na Norfy. Vodník na Norfy. Pecka. Já si na něj nemůžu stěžovat, mám ho doma. Včera jsem se ho tady montoval do počítače. Jak kabel v obráceně? Jo, to tam takhle nemá být. Jo. Teď ten kabel má být schovaný. Tenhle má být co? Jo. Jo, chat, malá změna. Tenhle kabel tady vůbec bej nemá. Já hlavně nemám času, že jo? Že to jako nedám dneska tu sestavu. Já už vím, co jsem udělal. Já mám otočený úplně ten pásek. Jestli si toho někdo všimnul, tak tenhle pásek má být otočený tak, že takhle ta část. Já jsem to otáčel, že jo? Já jsem myslel, že to povedu horem, ne spodem, tak jsem to otočil. A asi jsem to dal špatně. A nebo to mám správně a jenom předtím jsem to otáčel. Jaj. Tak to bude na deal dneska. To bude fakt na deal. To se budu muset odpojit a ještě. To, že mám potetované ruce, neznamená, že neumím jako skládat počítače. Když se tomuhle věnuju už 2 roky, neříkám, že jsem profesionál, na to bych se vůbec neřekl.
ale ovládám svoje jako řemeslo, na kterém pracuju. Chat, dneska to nestihneme. Dneska to nestihneme, takže já budu muset ještě přetočit tady kabel, budu si muset pohrát s kabeláším vzadu. Příště v úterý tady na streamu ve 13:00 tak si to ukážem, kompletně předělám jak tady věci, kompletně udělám vzadu kabeláš. Ukážem si to. Chci, abyste viděli tady na streamu, jak to svítí, jak je to krásný počítač. Začali jsme dřív, ale měli jsme ještě začít třeba už v 11, myslím. Po Velikonocích v úterý ve 13:00 na našem Twitch kanále CZCTV. Jinak Olafa, výherci, pošleme a pošleme mu i samolepky s překvapením. Takže v úterý ve 13:00 tady na našem Twitch kanále. Děkuji za sledování, bylo vás tu dneska hrozně moc. Děkuju a užijte si volno a čágo.